Přátelé, nepřijde vám, že poslední roky a obzvlášť letos jsou, co se týče českých her, opravdu štědrý? Nevím jak vy, ale já jsem si řadu z nich neskutečně užil. Můžu zmínit třeba Hobo Tough Life, co by Survival Simulator, stále se rozrůstající Nebuchadnezar, který pokud máte rádi třeba starého Cezara či Faraoch, musíte vyzkoušet, či akčnější 1428 Shadows over Silesia, strující husity, kde je i jeden bousatej pán hrající kostky. Vrátil se nám také Polda v 7. dílu, dostali jsme naprosto skvělý hrot od Spitihněva, máme tu brášku Quark, které je teda zatím v early accessu, či Bzd od Karma Matějky. A dnes se vláčkem budeme přesouvat do Vladivostoku, Last Train Home. Na úvod řeknu, že tohle neberte jako recenzi, spíš to jsou takový moje dojmy z prvních hodin hraní a přiblížení hry vám, kteří jste o tento titul ještě nezavadili. Doufám si ale říct, že Last Train Home časem získá takovej ten český kultovní status a zařadí se po boku například Origin War, do kterého se po letech budeme rádi vracet. A Origin War jsem zmínil zcela záměrně, protože byl vytvořen studiem Altar a řada vývojářů je nyní v Ashborne Games, které nám přineslo společně s československou obcí legionářskou Last Train Home. Herně se jedná o kombinaci dvou herních vrstev. První bojovou, kde v určité strategické rovině v reálném čase se svými legionáři plníte úkoly v misích, získáváte suroviny a samozřejmě bojujete proti nepřátelům. Tato část připomíná nejvíce asi staré a se svým tátou tehdy často hrané Commandos. Musíte určitou mírou taktizovat, využívat jednoduchý krycí systém a v ideálním případě nepřicházet o své legionáře, protože každá ztráta je opravdu bolestivá. A Ičko je tedy na můj vkus zatím docela prostý a přes stealth jsem se dokázal vypořádat i s větším počtem vojáků, kdy jsem co by volavka natáhl skupinky nepřátel do připravené léčky. Zábavné to nicméně je a mise provází český a slovenský dubbing, který ruku na srdce je prostě strašně fajn ve videohrách slyšet. Hra na mě dechá takovým tím pocitem, kdy jste hrávali Warcraft 3 nebo zmíněnej OVAR a je to jednoduše skvělej nostalgický pocit, který mi hraní zpříjemňuje. Já vím, jsem starý. Druhá část hry je Survival, kde manažujete suroviny a lidské zdroje, kde se ve svém vláčku, který můžete různě vylepšovat, přesouváte do Vladivostoku skrz celé Rusko. S tím se pojí mnoho problémů, ať už ve formě zraněných vojáků, jejich morálky či jídla, či správou paliva pro váš vlak či nutných oprav. Pokud máte rádi například This War of Mine či Frostpunk, který je tedy budovatelskou strategií, dokážete si představit chod celého systému. Musíte schánět po mapě či v misích suroviny, řešit různé události a udržovat legionáře a vlak v dobré kondici, abyste celou cestu bez úhon zvládli. V této části jsem občas měl trošku pocit, že je to až moc různých oken a klikání při přesouvání lidí mezi jednotlivý pozice. A třeba hra upozorňuje na zaneprázdněného dělníka, který ale již třeba vylepšení vlaku provedl. To jsou nicméně drobnosti, které se doufám časem opraví. Přijdete si velmi příjemnou příběhovou výpravu, která je plná zvratů, poctivě a detailně zpracovanou grafiku a famózní soundtrack, který občas připomíná zmíněný Frostpunk. A je tu samozřejmě ten český dubbing, což před lety nebylo v některých našich hrách úplně standard. Mrkněte na zbytek videa, který ukazuje moje hraní z prvních pár hodin a pokud to není zcela úplně mimo váš herní žánr, vůbec bych se nebál do posledního vlaku domů investovat. Nehledě na to, že se obsahově bude i dál rozšiřovat. Užijte si video, přátelé, a samozřejmě děkuju za přízeň. Uvidíme se na streamu. Takže. Česky samozřejmě. Autentický dubbing. Češtinu, slovenštinu a ruštinu, dobře. Velká válka skončila. Jediné, co chceme, je vrátit se domů. Do nové republiky, která se zrodila v srdci Evropy. Možná to bude náš poslední vlak domů. Nice. Hlavu hore, kapitán. Treba zkontrolovat vlak a můžeme vyrazit. Počul jsem, ako sa chválíte, že budete lepší major ako já. Postarám se o to. Let's go! Slyším slovenčinu. Česko-slovenčinu. Gazdík major. Postarám se o to. Hej, na tohle se bude pamatovat jak na Origin War, já už to úplně vidím. Už jdu. Je za 20 let. Kámo, nechceš dát retro večer? Co, dáme Last Train Home? A teď je to kam moje. Ty, jo, 20 let, zase jsem to hrál naposled. Ano, pane. Umíte jenom zabíjet. Jděte pryč a nechte mě umřít v pokoji. Měla by mluvit rusky ta babička, když jsou v Rusku. Ta babička má babičku v Čechách. Teda, v Rakousko-Uhersku. Ale nesmíme riskovat vlak. Najděte si dobré město a preskúmajte kolaje před nami. Rozumím. Ak je tam nějaký problém, aspoň budeme připravení. My legionáři. Nikde nikoho nenecháme. Priveďte sem celú čatu, než dáte rozkaz na odchod.
Antonín Kůra. To je nejvíc prvorepublikový jméno ever, tyhle. Antonín Kůra. To je úplně... Ah. Zatímco s ostatními nastupuješ do vlaku s prázdnýma rukama, strhne se debata o nedávných událostech. Někteří jsou naštvaní, jiní neklidní. Jsi ztracen v myšlenkách o zkušenostech s velením. Major Gazdík tě chytne za rameno a ze zamyšlení tě probere. Situace byla ovlivněna, protože Maximilian Drab má vlastnosti koumák. Sleduj, co dělají svým vlastním lidem, co si myslí, že udělají nám, pokud se jim opravdu postavíme, vzhledem k tomu, že jsme docela velká vojenská jednotka v jejich zemi, kde se schyluje k občanské válce. No, musíme být neutrální. Tak nebo tak se vsadím, že kdybychom se jim postavili, utekli by. Věděl nějaký chytrý. A jdem! Moment, moment, máme tady básničku, přátelé. Rucák všude rabuje, nemůžem se vrátit zpátky. Legionář hudruje, život bude asi krátký. Územím se zbytky stromů od vesnice k vesnici, jede poslední vlak domů na konečnou stanici. Možná to byl blbej nápad, berem všechno, co se hodí, chceme zpátky na západ, kam pojedem velkou lodí. Oh yeah. Vlak zastavuje několik desítek metrů před nádražím. V cestě stojí jiný vlak. Když spolu s ostatními vystupuje z vlaku, pozdraví tě ticho jako v hrobě a pár pušek, které od nádraží míří vaším směrem. Zahraniční recenze dost dobrý, dále převážně fakt 9-10, u nás nicméně Vortex dal 7. OK. Postarám se o to. Kto zde? Já prověřu. Ano, pane. Kto zde? Pokažiš. Čort tě pověří. Už jdu. Oh. Zaměřuju. A máš to, hajzle. Starám se o to. Chvílí po mně. Já vím, já vím. Tenhle je můj. A je to. Myslím, že to byl poslední. Rozumím. Postarám se o to. Pekém, hele, za to já nemůžu, já nestřílim. Já jenom dávám příkazy. Nepřítel podle všeho zaujímá dobrou obranou pozici v plném krytu. Bez dlouhého dostřelu či granátů budeme muset na jejich pozici vtrhnout. Celcův výpad. Zaujímám pozici. Poslouchám. Celcův výpad, že tě mám. Čekám na rozkazy. Tady. Jdeme! Charge! Sobrák! Pích! A je to. Už jdu! Čekám na rozkazy! Ano. Čekám. Už jdu! Pích! Okuchat pořádně. Ano, pane. Tady se to rudými jen hemží. Asi by bylo dobré zůstat v utajení, co možná nejdéle. Hlavně ale Barbara, nevysírej, jo. Střelba nevysírej. Není zrovna nenápadná. Nevysírej. Barbaro, pls, ty vole. Odpočívaj v pokoji, soudruh. Rozkaz, postarám se o to. Soudruh? Ježišmarja, oni střílej hned. Jdu do krytu. Taký agresivní to ty. Pojď charge, ty jo. Čekám, hledám kryt. Poslouchám. Taktický režim. Ano, pane. Ale... Jsem pod palbou! Dobré. A je to. Keď teraz máme tu hnusnou věc za sebou, pozrieme se, aká zlá je situácia. Ano, postarám se o to. Připraven, rozumím. Rozhodně nie. Našla jsem opravářskou sadu. Povídej, teď máme, co potřebujeme k opravě mostu. To by šlo. To by šlo. No to savenout. Mhm, seberu všechno, co najdu. Nebudu to savovat. Myslím tě, saduji. Čum. Nech si to. Se. Jo, vem si to. Hej. Ten most to. Vyzerá jako dokonalé město na prepadnutie. Ďalej by sme mali pokračovat až potom, čo zistíme, čo by nás mohlo čakať na druhej strane. Nemá niekto ďaleko hlad? Podívám se, co tam je. Vidím nepřítele. Oh no. Oh no. Vaše rozkazy, pane. Vědí, že jsme tady. Přijdou si pro nás.
Připravíme ten kulomet a dáme jim co proto. Zaujímám pozíciu. Tuto půjde. Ano? Tu jsou! Braňte se! Ano? Co se děje? Zaujímám pozici. Rozkazy? Když myslíte. Rozkazy? Moudrá volba. Ratatatata. Nikdo nesmí přejít. Nejsou tak hloupí, aby proti nám šli poté, co viděli, jak to jejich kámoši koupili na mostě. Takže povoláme dělostřelecký útok a postaráme se, aby ty hajzli zaplatili za svoje zločiny. Pum. Aha, ako to búcha. Vyšli jsme si pre zásoby na cestu. Vezmeme jich a vypadneme odtiaľto. Ty zásoby sa mi veľmi brať nechce. Červení ich určite ukradli tým dedinčanom. Vesničané jsou mrtví. A jestli se nepohneme, budeme mrtví i my. Let's go. Není cesty zpět, tak jo. Bezpečí především. Jděte do Penzy, prvního velkého města po Moskvě. Zdá se, že k občanským nepokojům došlo i zde. Vysoko nad řadou budov vidíš třepotající se rudé vlajky. Doporučuji vybrat na tuto misi jen ty nejlepší vojáky. Myslíš, že kdybychom je slušně požádali, dovolili by nám v tom depu udělat nějaké opravy a vylepšení? Ha! Zkus jich přesvědčit svým kůzlom osobnosti. Tak dost. Rudí nás s vlakem nenechají ani projet. Musíme to nádraží obsadit. Takže se radši začneme soustředit na vyčištění nádražních oblastí. Připravenější už nebudu. Rozumím. Já se taky no. Prostě tady není nějaký materiál. Dle rozkazu. Tak, protože tady máme spoustu dělo. Podívám se, co tam je. Tady se to rudými jen hemží. Asi by bylo dobré zůstat v utajení, co možná nejdéle. Barbaro, mlč ty vole. Nebo vysoké tráve neuvidí a neumím stealth. A keď se budeme pohybovat velmi pomaly, nebudu nás počuť. Schovajte se. Nebudu nás počuť? Potom jich prekvapte zozadu a zlikvidujte jich. Pekně čisto. Hlavně nikdo nesmí omylem vystřelit. Střelba není zrovna nenápadná. Ne jo. Aha. Jo, dámo, ještě že nám to říkáš. Podívám se. Vidím nepřítele. Pane. Tak se podíváme, co tam je. Vidím nepřítele. Ano, pane. Nebude to čo? Odpočívaj v pokoji, soudruh. Ty vole, Bedřich, ty vole. Jestli na něj zazvoní, budeme se topit v rudých dřív, než stihneš říct sláva Sovětům. Ha, to si neřekl. Len nech si přijdu. Už ma nebaví zakrádat se v kroví. Začínám a svrbět chrbát. Tak si vykasej kalhoty a pojď ten zvon vypnout. Hezky tiše. Já se o to postarám. To je lepší možnost. Ano. Vrak! Jdeme! A proto. Postarám se o to. Už má bajonet. Vidím nepřítele. Oh no. Jdu do krytu. Takže tady nebude stát, ty vole. Nebude to čekat. Rozumím. Béďa to tady celý, ty vole, vy to vyřeší. Tam budu. Takový hezký sud. By bylo blbý, kdyby do něj někdo střelil. Ale budeme trpěliví. Budeme trpěliví. Poslouchám.
Nebude to čekat. Rozumím. Pic. Český komandos? Dalo by se říct, no. To super. Mrkně na to, Last Train Home. Ano. A je to mega dobrý. Jo, ty vysoká tráva, to je pravý to. Nebude to čekat. To je lepší možnost. Ano. Tak, co ty tři šášové, který by tady mohli být u toho sudu, abych ho mohl zničit? Pane? To je dobrý. Mrtvali, oni mizej. A ty přijde to hlavní, Rufy, jo? Čus, by the way, děkuji za 84 měsíců. Díky. Poslouchám. Až co, že ho trafil na první, to bylo. Teď přijde to hlavní. Útočím. Kdo je tady? Legionáři. Zde. Hned tam budu. Čekám, rozumím. Kdo je zde? Pokažiš. Ano. Připraven, pane. Samozřejmě. Hurá! Poslouchám. Jo, proverju. Postarám se o to. Jdeme! Stězrak! Vypadá to, že jsme v suchu. Fake kuch. Jsme v suchu. Už jdu. Jsme v suchu, boys. Přijím na pozici. Bajonety OP. Mně se dá koupit nějaká vyšší edice než klasická, docela se mi to líbí. Jo, a myslím, že je tam náhodou nějaká deluxka na Steamu. Poslouchám. Nějaký digitální content. Něco tam je, ne, myslím. Ano. Ano. Podívám se. Nepřítel. Pane? Tak se podíváme, co tam je. Nepřítel. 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 Já se o to postarám. Už jdu. Vaše rozkazy, pane? Jdu tam. To nechci hned teďka zabrat. Jsem na cestě. To mohlo aktivovat jste nějakou věc. Už jdu. Samozřejmě. Pane? Poslouchám. Ten nejdřív hezky vyčistím. Ano, ano, pane. Poslouchám, pane. Jak to mám udělat? Vím já, to je podívám se, co tam je. Rozkazy, pane? Rozumím. Podívám se. Co se děje? Rozumím. Poslouchám. Ano? Už mizí mrtvoly, a jinak to vypadá dobře. Nejsi si jistý, jestli tam náhodou třeba v obtížnosti to není možný nastavit. Nejsem si jistý. Ale ona je brutálně flexibilní, takže to se pak můžeš jako přizpůsobit. No. Ty si můžeš třeba udělat to, že třeba ty mapy jsou těžký, ale je třeba lehoučký, to ten management. Samozřejmě. Víš, že prostě jsou lidi, kteří třeba management nic moc jako neříká. Ano, pane, vlast je čistá. Ano, pane. Jo, zase jsou lidi, kteří mají rádi management, ale nejsou si tak dobrý, víš co, v té taktické části. Rozumím. Ano, pane. Jdeme! Stěch!
Postarám se o to! Klid, prozatím. Už jdu. Počuvám. Tuto půjde. Jdu do krytu. Stoj na městě! Stoj! Jsem připravena. Zde! Pod palbou! Zaujímám pozici. Oblast je čistá. Dobře. Nechce se mi věřit, že se vám to opravdu povedlo. Ale ještě to nekončí. Musíte ty rudé vyhnat. Avšak než se pokusíme o velký útok, bude třeba narušit jim hlídku a zásobovací linie. Jo, hlas? Jo, to je fakt? Zde? Okay. No, tak to doboval. Rozumím. Zase vrát nebo jste, já mám moc nakoukaný český. Jsem na cestě. Třeba si to nejvíc ušetřím munici. Rozumím. Poslouchám. Pane, podívám se, co tam je. Ano, rozumím. Legionáři, tady! Několik vašich kolegů nedaleko drží v zajetí. Jestli jim chcete pomoct, měli byste si pospíšit. Přestože bychom se měli snažit tady nikoho nenechat, musíme vás vyzvat k opatrnosti. Rudí nás budou očekávat. Pokus o záchranu bude riskantní. Ano, pane. Okay. Hledám kryt. Je synem smrt. Nepřítel! Jdu na pozici. Nikomu nic. Hej ty, stoj! Ano, pane. Já by pak lial se. Ta čert s ním. Rozumím. Je synem smrti. Kdo je zde? Vidím nepřítele. Jsem na cestě. Je synem smrti. Zde nikoho. Хорошо. Здесь враг! Всем под палбой! Пардон. Ду на позиции! Сем на цесте. Зде. Ду до криту. Ано. Ура! Здесь враг! Jdu do krytu. Připraven. Upoutám jeho pozornost. Jdu do krytu. Kdo zde? Poslouchám. Jdu do krytu. Poslouchám. Běž to prověřit, ano? Smotrejte, legionáři! A oni skrz to viděj, what the fuck? Připraven. Ano, pane. Co se děje? Rozkazy, pane? Už jdu. Zde. Oružie, k boju! Připraven. Jdu do krytu. Hledám kryt. Postarám se o to, pane. Dle rozkazu! Bratři. Už jdu!
Počúvam. To jsou klumečíce, ty vole. Ne, to je. Ano? Chodí. Zameriavam. Oblast je čistá. Ano? Ano, pane. Nepřítel! Jdu do krytu. Měl jsi zůstat doma, kluku. Rozumím! Pane. Jdu do krytu. Čekám na rozkazy. Ano? Tak se podíváme, co tam je. A? Připraven. Už jdu. Jdu do útoku. Nepřítel. Ano, pane! Jdu do krytu. Schovám se. Zaujímám pozici. Poslouchám. Ano, rozumím. Dobrá. Když jsou teď jejich hlídky a zásobovací linie narušené, můžeme plánovat útok na rudou základnu. Domníváme se, že se usadili v katedrále. Zvrácenost. Rádi se takhle bílým vysmívají. Útočit na samotnou katedrálu nemá smysl, ale měli bychom zlikvidovat jejich posádku. Buďte opatrní. Určitě jich tam bude spousta. Jak jinak by dokázali obsadit celé město? Poslouchám. Ano, pane. Připraven. No, pojď, pojď, nastice. Poslouchám. Samozřejmě. Rozumím. To nejde. Hledám kryt. Rozkazy, pane. Útočím. Čekám na rozkazy. Zde! Schovám se. Vaše rozdle rozkazy. Zaujímám pozici. No tak. Myslím, že to byl poslouchám, poslední. Samozřejmě. Vaše rozkdlé rozkazu. Už jdu. Vidím nepřítele. Hezky opatrně. Zaujímám pozici. Už jdu. Připravený. Hezky už opatrně. Já pravěru. Jdeme! Hned tam budu. Já se o to postarám. Můžete na službě. Stoj! Už jdu! Poslouchám, pane. Podívám se, co tam je. Čeká, ano, pane! Jasná věc. Ano, pane. Už jsme se vzdali naděje. Děkujeme vám. Vypadají na půl mrtví. Stavíme se pro ně později. Postarám se o to. Zaujímám pozici. Ano, pane. Jdu do krytu. What the hell? Měl jsi vidět, nebo co? Jo, oni tady ty nejsou vidět. Měl jsi zůstat doma, kluku. Čekám! Jdu do krytu.
Fuck! Kakova čorta! Jsem připravena! Budeš žít. Na, nech si to! Čeká, hned tam budu. Myslím, že to byl poslední. Rozkazy? Budeš žít. To bylo hodně klonster. Povídejte. Je to jen škrábnutí. A jsem se nevšiml, že nejsem v tom křoví. Zde! Tam povedlo úplně, ano, dobře. Jsem připravena. Možná se to přeruší. Budeš žít. Nemůžu se dočkat, až uvidíme, co v tom depu mají. Nice. Je? Je? Tak, komu dáme medaile, co? Komu dáme medaile? Tak, to už je teda za náma. Teď musíme tohle, jo. No, přátelé, to se necháme asi na příště. Že ta hra tak složitá není. Já bych to takhle asi uložil. Uložil odejít do hlavní nabídky. Já doufám, že jste si to užili, přátelé. Bylo to hezké. Bylo to moc, moc hezké. Takže druhá kapitola zase příště. A mám zase o 5 hodinek. Fotku. Trošku steltu, trošku akce, nějaký vylepšení. A zvolili jste teda, kam pojedem. A já vám děkuju za koukání, za podporu. Zase příště. Čau, ahoj.